Uprostřed Severního moře leží od roku 2008 Alfa Ventus, první německý pobřežní větrný park. Zásobuje elektrickou energií 50 000 domácností. Společnost Hochtief se podílela na jeho výstavbě. Průkopnický projekt využívá přímořskou větrnou technologii a je jedním z mnoha příspěvků, kterými Hochtief pomáhá řešit zásadní úkoly současné moderní společnosti. Technické inovace a stavební projekty. Už 140 let pomáhá společnost Hochtief vytvářet životní prostor kolem nás. Na začátku během své první mezinárodní stavební zakázky, kterou byla výstavba sil v Janovském přístavu v Itálii v roce 1899, použila společnost Hochtief železobeton. V té době šlo o naprosto převratnou technologii. Echelsbachský most, postavený za 10 měsíců, zahájil svůj provoz v roce 1930. Měl 130 metrů dlouhé hlavní pole, delší než kterýkoliv jiný železobetonový most v Německu. Při výstavbě 50-kilometrového Albertova kanálu v Belgii společnost Hochtief připravila variantní řešení, které zkrátilo dobu realizace na polovinu a umožnilo tak v roce 1934 otevřít vodní cestu z Lutychu do Antwerp, tedy po pouhých 4,5 letech. V 60. letech 20. století získala společnost Hochtief světový věhlas díky záchraně skalních chrámů Abu Simbel v Egyptě před stoupajícími vodami Nilu. Specialisté rozřezali chrámy na více než 1000 bloků, které znovu poskládali na bezpečném místě. Světová kulturní památka tak byla zachráněna. Také jinde společnost Hochtief vytvářela klíčová spojení, jakým je například visutý most přes Bospor v tureckém Istanbulu, který od roku 1974 spojuje Evropu s Asií. O 20 let později postavila společnost Hochtief visutý most přes Velký Belt v Dánsku. S hlavním polem přesahujícím 1600 metrů poskytuje jeden z nejúchvatnějších pohledů na světě. Další velkolepou stavbou je letiště Džida v Saúdské Arábii, kde společnost Hochtief postavila 4 terminály. Terminál Hajj je se svou stanovou střechou největší zastřešenou plochou na světě. Architektonickým milníkem společnosti Hochtief byla veletržní věž v německém Frankfurtu. S výškou téměř 256 metrů byla v 90. letech 20. století nejvyšším mrakodrapem v Evropě. Staveniště bylo veliké zhruba jako 2 tenisové kurty. Včasné dokončení projektu proto vyžadovalo velice náročnou a důmyslnou logistiku. Také Turner, dceřiná společnost Hochtief, toho ví o mrakodrapech mnoho. Staví výškové budovy po celém světě a je průkopníkem zelených budov, staveb s nízkou energetickou náročností, které minimálně zatěžují životní prostředí. Takovou stavbou je například The Visionaire v New Yorku. Turner se podílel na realizaci nejvyšších staveb světa. Podepsal se na 508 metrů vysoké budově Taipei 101 v Tajvanu nebo 828 metrů vysokém mrakodrapu Burj Khalifa v arabské Dubaji. Inovativní projekty realizuje také Leighton, australská společnost, ve které má společnost Hochtief majetkovou účast. Jako největší světová těžařská společnost produkuje Leighton více než 100 milionů tun železné rudy a 100 milionů tun uhlí každý rok. Po desetiletí se společnost Hochtief řadí mezi nejlepší v oblasti dopravní infrastruktury. Prostřednictvím nových modelů, jakým je i PPP, staví koncern nové dopravní trasy po celém světě. Například část dálnice A4 v německém Turínsku. Zakázka zahrnuje projektování, financování, realizaci a provoz nové silnice. Flatiron, dceřiná společnost Hochtief ve Spojených státech, staví silnice, mosty a železnice. Desetiproudý most Portman Bridge, který realizovala a který je 50 metrů široký, je jedním z nejširších zavěšených mostů na světě. V katarské poušti postavila společnost Hochtief 8,5 kilometru dlouhé nákupní a obchodní centrum Barva Commercial Avenue. Energetika, mobilita, práce i bydlení. Ve všech těchto oblastech společnost Hochtief významně přispívá svými stavbami již 140 let. Tým Hochtief má dnes téměř 80 000 zaměstnanců po celém světě. Jejich kompetence a odhodlanost jsou nejdůležitějším aktivem koncernu.
Jako největší dodavatel infrastruktury na celém světě se společnost dívá dopředu. Společnost Hochtief vždycky psala historii a tak tomu bude i v budoucnu.